Načínáme druhou desítku epizod našeho pořadu. Desítku na dresu nosil i náš dnešní host. No a desítku vychlazenou nikdy neodmítne ani můj moderátorský kolega Tomáš Ufaluši. Moje jméno je Michal Marek a hlavním partnerem pořadu je společnost TCL, výrobce spotřební elektroniky a zároveň premium partner české fotbalové reprezentace. Ufi, nemůžu se tě nezeptat, v úvodu jsme zmínili čísla na dresu. Mm-hmm. Pamatuješ si ty všechna svoje čísla, které si během své kariéry nosil na zádech? Myslím si, že asi nějak jako, nejsem si jistý, jestli všechny, ale v Olomouci jsem měl trojku. Já tady mám teda devítku. Devítku ne, trojku stoprocentně, protože to si pamatuju, to jsem si vzal, byla volná a vzal jsem si ji, protože ji nosil táta, když hrával fotbal, a pak jsem tam asi měl ještě 21. Potom jsem... Já tě jenom zastavím, na internetu je totiž taková fotka blondiatýho Tomáše Ufalušiho, už to mě zarazilo, jo? A tam bylo číslo 9. Fakt jo, tak možná to bylo na fotce, jako víš, to je možný, protože jednou jsme se fotili i v národním týmu a tam jsem taky měl devítku, vyloženě na fotku, jako nevím proč, jsem měl Dýnovo číslo, ale s devítkou si nepamatuju, musím fakt se přiznat, že si nepamatuju devítku. Tak bylo to jenom na trenkách, tak možná to byly trenky někoho jiného. Možná, no. Elka. No nic, jdem dál. V Hamburku jsem měl 30 a 21 tuším. No pak jsem, Fiorentina tam byla 21 tuším a nejsem si jistý, jestli tam už jsem asi začal mít 17, nebo ne. Nemám jí tady. Tak ne, tak už asi ne, no. Už asi, teda ještě teda ne. A v Atletiku Madrid tam už jsem měl teda 17 tuším, kvůli vlastně dceři, která se tam dělala 17.7. A v Istanbulu jsem začínal také ze 17 a potom jsem si vzal 30, protože 17 chtěl můj kamarád Ilmas Burak a on na to byl docela pověrčivý, takže jsem mu ji přenechal. Ještě v Atletiku Madrid jsem objevil, že jsi měl 18, je to možný? 18 jsem měl, ano, to bylo, mám takový dojem, že to bylo v nějakým pohárovým zápase a dokonce jsem možná to měl proti Barceloně, kde jsem dával gól. A dokonce i v reprezentaci, kde zase byla i tvoje oblíbená, asi oblíbená 21. Ano, 21, no, ta byla v nároďáku a v 21 jsem tuším hrával i s osmičkou, 1-2 zápasy, jako nějak jsem to tehdy neřešil, když jsem byl mladší. Nevím, jestli jsi říkal Spartu, takže tam jsi končil trojkou. Tam jsem končil trojkou, no. Ale když teda se podíváme na ty čísla, tak jakou to pro tebe mělo symboliku? Už víme, že 17 teda byla podle Kačky, podle dcery, a ty další čísla? No tak ta trojka to bylo asi kvůli tátovi, který hrával s trojkou, potom jsem vlastně přešel na tu 21, což je v podstatě taky trojka, takže spíš jsem to vždycky tak jako dával, buď aby tam byla ta tátova trojka, anebo ta 17 té dcery, a potom jestli to byla 30, už tam byla i ta nula s tou trojkou, to jsem asi nějakým způsobem neřešil. Ale ta čísla mají v dnešním fotbale ještě trošku jinou terminologii, protože se vžilo pojetí, že šestka je defenzivní záložník, ano. Desítka je špílmacher, devítka je útočník, ale ještě jsem nikoho neslyšel, že třeba hledá dvojku nebo trojku. Tak u těch obránců to asi tak nefunguje. No a pravda, no, jakože většinou se používá desítečka, nebo ten hraje na šestce, to je osmička, může hrát šestku a tak dále. No a ti beci, no, jako... Nehledám. No tak možná některé týmy hledají dvojku pravýho útočního. Většinou hledají dvojku, ale do brány. No, dvojku do brány většinou hrají, ale nebo i trojku, no. No a která reprezentační šestka, devítka nebo desítka tě zaujala o uplynulém víkendu? Jestli vůbec někdo? Reprezentační, no tak jako přiznám se, že... No. Já ti trošku pomůžu, Mojmír Chytil dával další gól. No tak Mojmír dával gól, tak jako to jsme zvyklí, že Mojmír dává góly, jako, ale přiznám se, že jsem těch zápasů moc neviděl o víkendu, byl jsem na Spartě, že jsem byl pryč a Sparta remizovala, tím pádem dala šanci Slávii. Z hodou okolností jsem to dokonce i předvídal před zápasem, nechci se chlubit, ale dával jsem výsledek 1-1. Takže jsem nějakým způsobem tušil, že by mohli klopítnout. Zase to je trošičku zajímavější, no jsem zvědavý, těch zápasů moc nezbývá a jsem sám zvědavý, jak to vlastně dopadne a pak nás čeká ještě baráž, takže bude to opravdu zajímavý až do posledního kola. My tu dneska budeme mít dva hosty, kteří jsou neodmyslitelně spjatý z Plzní.
Slávie příští víkend hraje v Plzni, tak myslíš si, že tam se to vedení zase může vrátit na stranu Sparty? No, možné to je. Já si myslím, že určitě je to Plzeně tým, který může Slávii velice potrápit a může to vedení opět hodit na stranu Sparty, pokud Sparta samozřejmě vyhraje na Bohemce. To taky nebude jednoduché. Samozřejmě určitě uvidíme, jak dopadne zápas Plzně s Fiorentinou, jak tam se vyčerpá, protože to bude určitě náročný zápas. Sám jsem zvědavý, jak do toho vstoupí jak Plzeň, tak hlavně Fiorentina. A je to zajímavé, je to výborný v tom, že ty rozestupy jsou vlastně úplně miniaturní a že každá bodová ztráta dokáže tomu druhému vlastně pomoci. No. I nadále platí, že nás můžete sledovat ve vysílání na ČT Sport, případně nás poslouchejte jako podcast v aplikacích Spotify nebo Apple Podcasts, video pak najdete na YouTubeovém kanálu společnosti TCL. Náš dnešní host, Pavel Horvát, koukal jsem se na jeho minulost a jak moc dobře se spolu znáte, protože pokud mám správné informace, spolu v jednom týmu jste nikdy nehráli, tak jak moc dobře se znáte? A já mám takový dojem, že jeden zápas jsme spolu odehráli. Bylo to v nároďáku 21 na Slovensku, v Trnavě tuším. A to si pamatuju, to byl můj jediný vlastně zápas v té jeho věkové kategorii, protože jsem byl mladší. A už tam tuším, o nic nešlo. No a pak jsme dokonce šli někam i možná na pivo společně, ale jako ve finále se jako moc vlastně se neznáme. Jo? Teďka vracíme se zpátky k tomu úvodu na tu vychlazenou desítku. Desítku, tehdy to byla desítka možná, no teď mám raději 12. No ale určitě se proti sobě nastupovali. To jsme asi nastupovali. Ty v Olomouci, on ve Slávii. Já v Olomouci, on ve Slávii, no, ale přiznám se, že si nějak to moc nevybavuju. Já jsem už tady nakousnul, že i v rámci přípravy na tenhle díl jsem objevil, že jsi měl blondětej melír. Ano. Blíží se léto, můžeme teda očekávat podobnou bombu? No tak tam by to hrozilo jenom v případě, že bych prohrál nějakou sázku, přece jenom už jsem trošku starší a když jsem byl mladý, tak to tuším bylo po zápase v Kilmarnocku, kde jsme vyhráli a řekli jsme si celý tým, že si dáme melír. Nakonec to dopadlo docela dobře a myslím si, že nějakých 70-80% z kluků si to udělalo, ten melír. Jinak už přece jenom jsem trošičku rozumnější. Že ty skončil s melírem a s cizíma trenkama na fotce. A s cizíma trenkama na fotce. Ale když se řekne jméno Pavel Horvá, tak asi všem fanouškům se vybaví, že to je vtipálek. 100%. Ale když půjdeme trošku víc do hloubky, tak je to strašně úspěšný frajer, protože vyhrál 5x Českou ligu, 2x se Spartou, 3x z Plzní, 6x Český pohár, 1x tureckou ligu, 1x portugalskou ligu a portugalský pohár. To asi už nebude náhoda. No je to neskutečný a že já si dokonce myslím, že spoustu lidí to ani neví, jako, nebo si to jako nevybaví. Když se řekne Pavel Horvát, tak si každý právě, jak už si zmínil, každý mu se vybaví, že to je jako velký sympaťák, v podstatě lídr té extrémně silné Plzně, která vlastně úspěšně procházela Champions League, vynikající tým tam složili pod trenérem Pavlem Vrbou. Takže to, co jsi řekl teďka, tak přiznám se, že jsem ani já nevěděl, kolik toho v podstatě jako Pavel má za sebou, kolik toho vyhrál a jak byl úspěšný, no, takže klobouk dolů. Nicméně úspěšná hráčská kariéra ještě neznamená úspěšnou trenérskou kariéru. Jak ty vidíš Pavla Horváta jako trenéra? Tak těžký to posuzovat, protože jsem neměl možnost ho vidět v tom procesu trenérském, ale určitě si myslím, že je to mladý trenér, který jde asi trendama toho dnešního trénování. Uvidíme, kam se posune dál momentálně v Domažlicích, takže určitě asi ty jeho sny jsou daleko vyšší, takže uvidíme, jak to bude dál pokračovat v tom trénování a určitě si myslím, že má vlastně, nebo chtěl by trénovat nějaký tým u nás v první lize a přeji mu, ať se mu to pokud možno co nejdříve podaří. Asi je to otázka už spíš na Horvyho, ale jak těžké je oddělit ty vztahy v kabině, když na jaře slavíš titul a za měsíc přicházíš zpátky do kabiny najednou jako trenér? No, tak přiznám se, že
To asi není jednoduchý. Ještě navíc, když už jsme zmiňovali, že Pavel byl ten, který hodně vtipkoval v kabině a tak dále, takže přichází vlastně v roli trenéra někam do kolektivu, se kterým třeba chodil oslavovat dobře zvládnuté zápasy nebo mistrovský tituly a tak dále. Takže tam se to musí úplně asi přednastavit. Určitě s některýma klukama, který nejsou až tak mladí, tak má možná malinko jiný vztah, že si možná tykají, to nevím. To většinou spíš záleží asi na té domluvě, ale věřím tomu, že to jde a že je tak zkušený, jak už jsme zmínili teďka před chvílí, že si to dokáže oddělit a dokáže mít velký respekt v Abině. Tak uvidíme, o co všechno se ze svého života s námi podělí náš první host Pavel Horvát. Hraju, tančím, zpívám. To je stručné bio našeho prvního hosta, bývalého geniálního záložníka, nyní trenéra třetiligových Domažlic a v neposlední řadě všestranného umělce Pavla Horváta. Horvi, vítej po delší době opět v repre. Ahoj, dobrý den. Vítej, vítej. Musím říct, že jsme tady ještě neměli takového univerzálního hosta, takže se těším, kam se ta konverzace dostane. Ale navrhuji, aby jsme postupně prošli všechny tvoje profese a chtěl bych začít Pavlem Horvátem, spisovatelem. Spisovatel, no tak já úplně jako spisovatel nejsem, i když si myslím jako po posledních třeba 4 letech, který jsem obsahoval tak jako Příbram, Plzeň a teď Domažlice, že zase bude jako námět jako velikej. Musím říct, že už se mě na to pár lidí ptalo, ale teďka ještě zatím necítím jako potřebu, že bych jako do toho měl vlítnout, ale myslím si, že jako námětů je spousta. No. Už jenom, když řeknu podle mě tyhle ty 3 jako jména. No. No ale knížka tvoje existuje. Knížka existuje, samozřejmě jsem ji nepsal úplně já, psal ji Honza Palička, můj jakoby dlouholetej kamarád, takže myslím si, že byl hodně podobně naladěný jako já a myslím si, že ta knížka je dobrá. No. Vyhrála nějakou cenu, dokonce nějaký bestseller, to byl roku. Mm-hmm. Bez celé roku. Mm-hmm. No. Já ani nevím, jestli UFI ví, že ty máš taky knížku. Já mám knížku, ale možná k tebi se vlastně ani nevracel, protože tam jsem vykreslen úplně jako bůh v podstatě. Takže a vkladní ještě. Takže k tebi se asi nevracel, ale ta tvoje vyšla v roce 2012. No. Jmenuje se to Můj příběh nekončí, ne? No, to je hrozný. A kam si myslíš, že se ten tvůj příběh posunul za těch 12 let? Kam se posunu? Se nabízí odpověď, ale není to tak, že úplně do špatných jako míst. Ale já jsem toho zažil prostě jako velkou spoustu, no, tak ty jsi to říkal, hraju, tančím, zpívám, no, ono to tak v podstatě pořád je. Jsem zdravej hlavně, to je jako důležitá věc jedna, která jako mě provází, vždycky, když se s někým potkám a jak se máš, tak říkám, že jsem zdravej, jako myslím si, že ostatní úplně nemají tolikrát to štěstí, takže já ho mám. No a dělám furt vlastně to, co mi baví, takže to je pro mě jako další podstatná věc, že nejsem úplně zatím nucený dělat něco, co jako by mě úplně jako nenaplňovalo, takže ten fotbal, byť je to v Domažlicích a byť je to třetí liga, tak jako mě to baví. Myslím si, že máme jako fakt jako solidní hráče na tu úroveň, vnímavý hráče hlavně, takže jako pro mě to je jednodušší, ne všechny teda úplně vnímavý, ale jsou jako většinou jsou vnímaví, oni se tam najdou, doufám ty kluci, takže tohle to mi baví, jsem tam jako za trénu s dětma, což mě taky baví, do toho jsem vlastně jako vlítnul přes mýho Patrika, že jo, který mu teda teďka už je 16, ale v průběhu těch let jsem mu bylo tak, i míň. Mu bylo samozřejmě i míň. takže přes toho jsem jako tak nějak jako pochopil, že i ty děti jako dokážou vnímat věci stejně tak jako dospělí hráči a samozřejmě někdy i líp. No a nespívám teďka, v žádném filmu nehraju teďka v novým a knížku teda taky nepíšu, no. No ale objevil jsem jednu věc, která mě překvapila, protože jsem myslel, že se známe velmi dobře a to, že v roce 2014 si kandidoval v komunálních volbách. Takže jaký je Pavel Horvát politik? No tak byl jsem osloven. To že, ani nevím. Že, no, můj král. Ne, tak já jsem byl osloven v Praze v Dubči, že samozřejmě by potřebovali pomoct s nějakou agitací, nebo jak to pojmenovat, úplně jako nemám ty slova jako zažitý. Byl jsem ujištěn, že nebudu zvolen,
No, samozřejmě jsem zvolen byl, no, takže jsem byl vlastně dvakrát na tom představenstvu, na zastupitelstvu, hlasoval jsem taky podle toho, jak hlasoval ten náš, takže jsem věděl o tom prd, ale to bylo jako fakt jako sporadický, protože jsem byl přesvědčený o tom, že, a jsem o tom přesvědčený, starosta, který je v té Dubči, tak to tam dělají dobře, je tam spousta jako sportovních jako prostorů pro děti a škola funguje, takže jsem si řekl, že je podpořím, ale bylo to fakt jako čistě nepolitický ode mě. No. Takže v podstatě taková menší příprava na tu trenéřinu, protože tam to někdy taky no, taková jasně, politika. Jako... Tak tam si myslím, jako takhle, to byla opravdu slabá příprava na tu trenéřinu, protože v té trenéřině je to jako politika, máš tam jako v normálním mužstvu máš 20 osobností a musíš s nima ze všema vyjít, jako je to těžký. Pro mě nejtěžší teda, když už jsme se dostali k tomuhle tématu, nejtěžší je vlastně trénovat bývalý spoluhráče, protože samozřejmě s nima máš úplně jiný vztah, než jako s těma klukama, který jsou o 15-20 let mladší, tak je to jako veliký rozdíl a je to jako třecí plocha fakt jako veliká. No. Když musíš šáhnout k tomu, že toho kluka nepostavíš nebo se tam něco jako změní v tom vztahu, tak je to nepříjemný. No. Když se vrátíme k tomu slovíčku hraješ, který asi symbolizuje spíš ten fotbal, tak ale ve tvém případě to symbolizuje i herectví, protože ty jsi byl i herec. No byl, tak já jsem dostal tu nabídku. Vlastně zase si myslel, že tě nevyberou? Zase to jsem právě jako věděl, že mě vyberou, ale já jsem v tu dobu vlastně jsem byl, jsem skončil ve Viktorce, v tom, teď já něco bylo 2015, a šel jsem do Domažlic a vypadalo to, že vlastně budu trénovat tu třetí ligu, jenže vlastně během dvou měsíců se situace v Plzni změnila a já jsem šel zpátky, jenže v tu dobu už se ten film začal natáčet, takže já jsem to musel dotočit, protože samozřejmě jsem tam byl důležitá postava, že jo, a tím pádem jako by se to bez toho mýho popeláře neobešlo, ale byla to jako super zkušenost. Musím říct, že jedna věta, která mi utkvěla na začátku, že už se nikdy nebudu koukat na filmy vlastně tím samým pohledem, že vždycky budeš třeba přemýšlet nad tím, poradím někomu, když pak vidíš třeba dialog dvou lidí, jak to sekají ze zadu a z druhé strany vlastně, tak je to, tak vlastně se zamyslíš nad tím, kolikrát to museli točit, kolikrát to někdo zkazí a ty vlastně musíš třeba fakt jako říct tu samou větu, ale samozřejmě neřekneš úplně stejně, ale oni pak jako to musí ty střihači a to dá dohromady, takže ty pohledy jsou jako to a bylo to pro mě jako fakt jako zajímavá jako zkušenost, mě to samozřejmě bavilo. A myslím si, že můj výkon byl jako nadstandardní. No. No, ty jsi to tady u filmu vysvětloval, jako kdyby byl herec nepolíbený, ale on taky hrál ve filmu i v seriálu, tuším. No. A mě zajímá, jestli jste se na sebe koukali a ty už teda si svůj výkon zhodnotil, ale jak ty si hodnotil třeba svůj výkon? No tak tam nebylo ani co moc hodnotit, jo. Já jsem byl Bronislav, dodavatel vína. Řekl jsem tam dvě věty a tím to skončilo. Takže v podstatě mi nedali ani ten prostor, abych se dokázal nějak předvést. No. To mě trošku mrzelo, pořád čekám. Možná nějaký casting ještě. No, nad tím jsem nepřemýšlel. No. A oni tě podle mě někam pozvou. Teď jsem viděl nějakou reklamu, to bylo taky dobrý. Jako, jo, ta dobrý, byla dobrá, že? Dobrý, jo, děkuju. Prostě. Ale máme, jako, tak ty si rozumíš, pro ty, já třeba, my, protože jsi zvyklý, to máš úplně, hrát před 50 000 lidí, tak mě to jako nepřijde jako prostě jako nepřirozený, rozumíš? Mně to přijde jako vlastně normálně, tam je 10 lidí, svítěj světla, točej kamery a mně to vlastně jako nepřijde úplně, jako že bych měl mít stres nějaký. Jo, někomu to může přijít, ale nevím, jak to cítíš ty, ale já jsem to takhle jako, samozřejmě, když pak vidíš, že tam jsou ty herci, který jako to válej, že jako jsou při, ale oni se učí, jako jo, to je třeba jako Petr Janda, když ti řekne v jeho x letech, že každý den trénuje, tak tomu nebudeš věřit, no ale on trénuje, protože proto to jsou takový borci, jako, ale ty herci taky, dobrý herci prostě taky se to učej, aby to věděli, aby nevypadli z té role, jo, a na, mě to teda přijde normální, samozřejmě ty naše štěky, jako v kusovkách. No zatím. No zatím, samozřejmě, jo, že jako se to naučíš za jedno odpoledne, ale pak si zase uvědomíš to všechno, jako oni si říkají herci, ten se tam postaví, řekne to, ale řekni to, no.
No hele, herectví prostě máme společný, to je jasný. Jasný. Ale ty tam ještě u toho máš tanec a zpěv, což mě minulo, jako, rozumíš? Tak já tanec mám jako většinou tak jako kránu, když už jako seš dobře rozjetej, ale zpěv ne, zpěv mě baví, jako já jsem zpíval odmala, jako moje největší vystoupení jako bylo s Petrem Jandou, to jako je jasný. Tady u toho filmu jsem vlastně zpíval s Michalem Davidem takovou tu písničku Čuměj, čuměj, nekoukaj, ta je hodně populární. Obzvlášť, když jedeme autobusem zpátky po zápase, tak mý kluci občas pustěj, ale s Petrem Jandou to bylo jako super, no. To bylo jako zase prostě profíka. Já nechci jít odkojenej, ale táta, že jo, olympici, prostě slyšel jsem všechny písničky, když jsme se bavili o tom, jakou budeme zpívat, říkám, ale já znám asi všechny, jako mě to jako nezaskočí, tak jsme vybrali tady tu a bylo to dobrý, podle mě, no. Nebo mně se to líbilo. Zase. hlavně já jsem furt doufal, že se stane něco, že tam nepůjdu na to pódium, ale najednou jsme tam byli, to bylo to vyhlášení fotbalisty roku a já jsem tam jako čekal, říkám, tyjo, tak ono to fakt bude. Říkám, tyjo, no, tak teď už nemám to, tak jsem si dal 2 deci a bylo to dobrý, no. Nebo mně to tak přišlo. Prostě. No a nově v neposlední řadě jsi moderátor, mimochodem náš konkurent, protože máš na Radiožurnálu svůj novej pořad Horvýho desítka. Tak co tě přivedlo k téhle profesi? Tak byl jsem osloven Mírou Burešem vlastně, já bych to nepoplešel, šéfredaktorem, nebo jak se to říká prostě, a jelikož se s ním znám taky hodně dlouho, tak toho času jako mám spoustu a vlastně ten fotbal stejně sleduju, takže jako to, že se mě na to vlastně jednou denně někdo zeptá na 5 minut jako telefonem, mě vůbec nevadí, naopak jako furt jsem v nějakým tom dění. To pondělí, ten pořad desítka Pavla Horváta, k tomu vlastně jsme došli až jako postupně s tím, že já vlastně většinou dopoledne, tím, že jsem v těch domažecích, tak kluci chodí do práce, takže já stejně dopoledne mám volno, takže jako to dopoledne pondělní i po tom víkendu většinou prostě na 99% buď četbě nebo v sebevzdělávání, ale většinou ho věnuju desítce Pavla Horváta teďka. Takže to a vlastně tam proberem to, co se za ten víkend stalo, to, co vlastně bude následovat od počínaje pohárama, tak přes třeba další to ligový kolo a je to takový jako pro mě vlastně zpestření, neberu to úplně jako, že bych já byl moderátor, spíš jsem tam v roli takovýho jako hlavního odpovídače, no. Mm-hmm. No a to číslo 10, to je číslo, které je vlastně s tvojí kariérou jako neodmyslitelně spjatý. No. My jsme tady v našem úvodu řešili čísla na dresu a ta desítka nebyla vždy volná, když jsi byl na jiných angažmá, tak podle čeho jsi zvolil ty jiný čísla? Když jsme začínali, že jo, tak vlastně byla ta základní 11, proto se říkalo, že jo, bylo to od 1 do 11, tak jako mladej jsem bral, co bylo volný, že jo, hrál jsem s 2, hrál jsem s 5 vlastně v Jablonci, tam jsem se jí střídal 5 nebo 11, protože když hrál Robert Neumann, další novinář, tak měl 5 a když nehrál, tak jsem měl 5 já, ale zbyla 11, takže většinou to bylo takhle. No a pak jsem šel do Portugalska a tam vlastně 10 někdo měl, pak se zranil, odešel, přišel Sapinto, tak tomu jsem jí vzít jako nemohl. Takže jsem měl 13 a tam to bylo, jsem si říkal, že jako vždycky všichni říkali, že to je nešťastný číslo, tak jsem si říkal, že bude šťastný a docela to šlo. A no, pak jsem se vrátil do Teplic, tam jsem jí půl roku, tam jsem měl 6. Mám rád radši jako sudý čísla, musím říct teda, než jako lichý, to je jedna věc. Podle toho jsem se většinou rozhodoval. V Japonsku jsem začínal se 14 vlastně, tam taky 10 byla jako plná. A ještě jsem byl, jsem ještě byl. V Plzni, no, tam byl Paulo Rodriguez, to mu jí vzali hned, jako to mu jí dali na tiskovce. Přišlo mi to trošku blbý, ale on pak jsem zjistil, že byl jako mladý Portugalec a nebyl tam úplně jako zabydlený, takže to bylo taky jako celkem normální, dejme tomu. No, pak jsem byl kde? V Teplicích jsem měl už jako po půl roce tu 10, no, tak nějak mě to provázelo prostě, no. A vlastně jako od malička, když jsi hrával, tak hrál jsi vůbec nějakou jinou pozici, nebo jenom toho Špilmacha? Hrál, já jsem byl levý křídlo, že jo. Levý křídlo? Levý křídílko, jsem přišel do Sparty
v přípravce vlastně jsme hráli, jsem byl na Břevnově, tenkrát Téje, byl Téje a Slavoj, teď se spojili, výborná příležitost, Union Břevnov je nový tým a začínají, sleduje na Instagramu, mají zápasy, většinou dostanou dardu, ale mají fanoušky, jako je to super, jsem hrozně rád, že jsem jako tam trošku jako u zrodu toho byl, když se tam otvíralo znova to hřiště a dělali se jaký ty akce na to rozjetí znova klubu, protože tam vlastně to úplně zaniklo a teď to tak nějak ty kluci spojili, takže to je super. No a tam se hrál první zápas, vlastně jsme hráli proti Spartě, já jsem hrál za ten Břevnov, prohráli jsme 5-1, já jsem dal jediný gól, jsem jim útek po křídle a vím, že jsem dal jako Angličanem gól a ten pan Toufar, ten trenér za mnou přišel a říkal, jako jestli bych chtěl jít do Sparty, tak jsem říkal, že nikdy, že jo, že vůbec, no ale vzhledem k tomu, že táta můj byl v tu dobu v nemocnici, tak děda se domluvil v kantýně s trenérem a já jsem vlastně během tří dnů šel do Sparty, takže no teď nevím, na co se ptal vůbec, to, co jsi říkal. No jako, jestli jsi hrál nějakou... Jo, jiný post, no jasně. No a já jsem pak vlastně jsem přešel v těch mladších žákách, teď si úplně vybavu turnaj v Davli a tam jsem to podle mě hrál jako celkem prvně a tenkrát se hrálo jakoby na předstopery a já jsem hrál toho jednoho z těch předstoperů, vlastně takovou jako šestku, dejme tomu, v dnešním fotbale. No a tam mi to jako taky šlo, tam jsem zrovna v té Davli, myslím, že jsem byl jako zvolený nejlepší hráč nebo něco takový jako nejlepší střelec, možná jsem dokonce vyhrál. No a pak jsem hrál jako klasicky, jako se hrálo 4-3-3, tak jsem hrál jako toho levýho jako záložníka v těch, v dorostu vlastně, v A dorostu. V dorostu tak byla ještě TSMK, B dorost a v A dorostu jsem hrál jako levýho a v tom C dorostu nebo v té TSMC a v B dorostu jsem podle mě byl na pokraji jako vyřazení ze Sparty, protože tam jsem chodil hrát třeba, tam jsem hrál jako třeba levýho beka, i pravýho beka jsem hrál, nebo jsem nehrál dokonce, ale pak jsem přišel vlastně do A dorostu Sparty a tam byl pan Kraus s panem Šafaříkem trenéři a jestli tam můžu tu historku říct, tak tam byl pan Kraus, super fotbalista, bývalý reprezentant a to, a oni všichni z něj měli hrozný respekt a mi přišel hrozně srandovní, on mluvil jako, pak řeknu, jak mluvil, protože v Kolíně na soustředění, kde já jsem fakt myslel, že mě vyhodí, jako už, já jsem si říkal, to je, v C-čku jsem nehrál, v B-čku jsem moc nehrál a jeli jsme do Kolína, tam se to vlastně spojilo s těma staršíma, ten A dorost a Marcel Švejdík, hráč, který byl z Plzně, mi říká, máš jít za Tádou, co měl tady až Kraus, a říkám, tak to mě vyhoděj. A tam byl takhle temný pokoj, zakouřeno, on kouřil i doutníky a to, a říká, sedni si. A já, tak jsem si sednul. Potřeboval by si zhubnout, viď? A já, no tak, jako, trošku asi jo, no. No ale jinak seš dobrý, jako, dobrý fotbalista, no, ale to, chtělo by to trošku nějak to upravíme a bude to dobrý. A říkám, tyjo, tak to je super. No a začal jsem hrát jako v A dorostu a vlastně během té sezony vlastně už jsem začal trénovat i sáčkem a pak už jsem byl, jakoby, dá se říct, jako i vlastně první zápas za Spartu, kdy jsem šel, tak jsem hrál jakoby levý jako křídlo, no. Ale to se hrálo ještě na dva útočníky, takže jsem hrál vlastně 4-4-2, jsem hrál levý křídlo, no. No a zhubnul jsi teda? Evidentně moc ne. No, ale bylo to o té hlavě, jako no. Najednou jsem cítil prostě podporu, jako a bylo to dobrý, no. Spíš ten, kdo tě zná, tak je asi těžko představitelný si tě představit na pravém beku. No ne, tak jako, jak se říká, nemáš fleka, hraješ beka, já jsem fakt jako v tu dobu jednak chodili vždycky, už to bylo, že chodili třeba starší kluci, který tolik nehráli, tak chodili vlastně dolů a většinou chodili záložníci na můj post, takže já jsem fakt jako buď nehrál a pamatuju si dokonce v tom C dorostu, no TSMK to byla, to jsme trénovali za Prahou tadyhle směrem, ježišmena, Vinoř, myslím, že Vinoř se to jmenovalo. A to jsem hrál dokonce za soupeře, tyva, ten jeden přátelá. Jsem byl na hraně. Nemáš fleka, hraj za soupeře. Nemáš fleka, hraj za soupeře beka. Takže tam to u mě bylo vyšperkovaný, ale vím, jako prostě to takhle bylo, no. Jako musel jsem to překousnout. Teďka s oblibou říkám, jako když vidíš ty příběhy některých těch mladých hráčů, tak prostě málo kdo to má jako nalajnovaný, že prostě projde ve Spartě z žáků až do toho, prostě jdeš někam a musíš se tam ukázat. Já jsem měl to štěstí, že vlastně jsem tenkrát šel do Jablonce, vlastně za Vencu Budku,
který přišel, tak jsem byl jako, vlastně šel jsem na hostování, že jo, a musel jsem si to tam vykopat, no, prostě u těch chlapů starých, a to byla jako řežba, byl tam trenér Pešice, který se znal s panem Šafaříkem, který mě trénoval v tom dorostu, oni byli kamarádi, takže ten mě tam jako doporučil, no, a vlastně byl takový dýchánek večer, to už jsem taky trošku s nima jako poseděl, že jo, a vím, že se tam, jsme tam seděli na tom hotelu Sport, který je nad Jabloneckým staďákem, a Roman Sokol, který mu tenkrát bylo vlastně 37 let, jsem si říkal, to je takový dědek, ty ještě tady hraje, jo, ale byl super, a bavili se, a říkal, to je, kdo bude hrát, teď odešel ten Venca Budka, a on říká, takhle držel toho lahváče, a říká, to je mladý. No, a říkám, tyjo, tak to je dobrý, to mě vzali mezi sebe. Jo, takže to, ale samozřejmě to nebylo jenom o tom pivě, že musel jsem jim jako ukázat na tom hřišti, že prostě jim to nějak vrátíš, no, takže taky jsem to musel jako projít oklikou, to je normálka, no. No a oslý můstek k tomu číslu, protože to číslo 10 je spojený s pozicí Spielmachera, tak jestli ty si cítil, že ano, to je moje pozice, tu chci hrát a proto k tomuhle patří tohle číslo a to si beru. No, já jsem to jako tak ono to tak bejvalo, že jo, desítku prostě měli ty jako tyhle ty hráči, já, Maradona, dalších pár jako těhle těch šikovných. Ne, tak ono to k té pozici jako patřilo, no, já jako vlastně v tu dobu mě to fakt bylo jedno, jako jaký budu mít číslo, já jsem chtěl hrát, jako, a bylo to vlastně ve Slavě, tam nosil desítku Dan Šmejkal, jo, a taky vlastně podle mě pak odcházel po té první sezóně jako do Norimberka, takže ta desítka jakoby mi spadla, ale já jsem taky první jako sezónu, podle mě taky jsem měl pětku, devítku, se ještě hrávalo prostě jako základní jedenáctka, takže to nebylo úplně, že jsem přišel a měl jsem desítku ve Slávě, ale pak už jo, no, pak už jak se to rozdělo, že se mohli dát brát ty čísla, tak vlastně jako mi vlastně automaticky jako nechali, no. No, protože vlastně v podstatě ta pozice toho Spielmachera už jako se úplně jako vytrácí, že? Je to tak, no. Je tady Mára Matějovský v Boleslavi a jinak vlastně už je to hodně fyzično. No, a žádný fotbal, no. Ale to jako trošku přeháníme, ale třeba teďka jako za mě Spielmacher je Kairinen třeba. Jo, to je jako hráč, jako prase s odpuštěním, jsou takový jako nedoceněný. Kalvach v Plzni prostě jako, nechci říct jako Spielmacher, že by hrál pod hrotem, že by všude lítal, ale jsou to takový hráči, který podle mě jako dokážou, jo, aniž by to vypadalo nějak jako jak to říct, jako ne náročně, ale tak jako zběsile, že by někde lítali, ale prostě jsou dobře postavený, umějí si vybrat prostor, sklidnit tu hru, dobře přihrát, prostě vyřeší těžkou situaci, to jsou ty hráči, kteří jsou prostě jako, jejich míň a míň, ale prostě pokud jsou, tak jsou jako super, ale nejsou to takový ty miláčkové úplně těch tribun, prostě za mě jsou takový nedoceněný, zrovna tyhle ty dva, Kairinen, Kalvach, jako jsou prostě jako skvělí hráči. No a ty si tu pozici... Ševčík, pardon, třeba. Ty si tu pozici zvládal odehrát i v pokročilém věku, s lehkou nadváhou, možná někdo to by řekl. To vypadalo jenom. ale hlavně jako s vynikající kopací technikou. Zajímá mě, jestli si pamatuješ někoho, kdo by měl ještě lepší kopací techniku než ty. Ty krása, no. Lepší máme čas. Přemýšlej, máme čas. No. Lepší kopací, asi Pepa Chovanec možná, levou nohou, protože když jsem byl v nároďáku, tak jsme třeba kopali, on dělal takový trénink, že se to rozdělilo a jedna ta parta měla jakoby akce jenom s centrem, zakončení a třeba 4 nebo 5 jsme šli kopat trestňáky a musím, to tam byly jako celkem jako kalibry, Patrik Berger, Pavel Nedvěd, já a Pepa třeba. A musím říct, že jako on byl jako nejúspěšnější třeba, no. Takže jako toho Michal Bílek pravá, teda výborná, to jsem měl taky možnost zažít. Máme natočený ještě jeden gol, který dal na soustředění, já jsem mu centroval a z vápna před tréninkem byl tam takový mladý brankař jeden a trefil to přímo jako do té spojnice, spadlo to do brány a
tak jako jsme si to pouštili třeba v televizi, že jo, někdy. A... Na kazetě to máte teda, jo? Na kazetě ne, to bylo už teďka v moderní době. Takže to bylo jako před tréninkem nové natočený na kameře, takže jsme si to jako přiblížili, že jo, ten centr zpomalili a to. Ale dělali jsme jako, že to je normální, že jo. Ale musím třeba říct, že když vlastně ve Spartě jsem začínal, tak Sigi chodil s Michalem Bílkem na centry, který se hrajou vlastně doteď. Jo, to byla paráda na to koukat, jako prostě oba uměli tou placírou žádný rány, prostě to je jako skvělý, když se na to můžeš vzpomenout a vidíš dneska třeba fakt i jako ligoví hráče, jak hrajou ty centry, tak je to takový jako, ne, nechci říct smutný, ale jsou tam minely, který prostě těmhle těm hráčům se třeba nestali, no. My už jsme tady dneska zmínili tvýho syna Patrika, no. Tomu je 16 let. No. Zajímá mě, jak moc se zabýváš tím jeho herním vývojem, jestli máš vůbec možnost to ovlivnit, anebo jestli ho spíš jako formuješ tomu, co jsi hrál ty, ale nebo si, jak to bereš? No, pro mě je to jako složitý, protože jsem furt pryč, ale teďka mám možnost vlastně tím, že většinu zápasů jim natáčej, tak se na to můžu podívat. Takže jako, nechci říct, že máme jako hodinový rozbory, ale na nějaký ty věci, které jako si myslím, že by mu mohly jako pomoc nebo vyhovovat, nebo v čem si myslím, že je silnej, tak mu jako dám si s tím jako tu práci, mrknu na to a občas mu to ukážu a myslím si, že celkem je jako rozumnej. Samozřejmě vůbec se nesnažím jako se pídit po tom, co po nich jako trenér chce, nebo jak to chtějí hrát, ale vidím tam ty věci, které jako si myslím, že jsou tak jako, nechci jít, jako nad, asi jo, asi nadčasový, jako aby uměl, jako pro mě fotbal je strašně jednoduchý, prostě podle mě stačí jako si dobře zpracovat balón a minimálně ho nahrát jako svýmu spoluhráči. Jo, nemyslím si, že bude hráč jako ani ty jsi to nebyl, že si vzal balón a obešel tři frajery, to určitě Patrik není a nebude. Já jsem to taky nikdy neuměl, bavil jsem se o tom s Milanem Barošem. Jediná klička Milana Baroše byla, že si kopnul balón 30 metrů dopředu a utekím. Jo, takže i v dnešním fotbale, jak já ho vnímám, prostě těchto těch hráčů je minimum a jsou to většinou hráči, jako jsou křídla a tam v těch prostorech si můžou dovolit obcházet, ale ve prostřed hřiště nebo v nějaký tý teďka moderně řečeno výstavbě, prostě si myslím, že na tohle to moc úplně prostor není a myslím si, že je hrozně důležitý, jak vnímají ten prostor jako na hřišti ty kluci a i ten Patrik teda, o tom se hodně bavíme a samozřejmě od malinka jediný, co jsem jakoby do něj jako hustil, bylo používání obou nohou a to si myslím, že je jako velikánská výhoda, to vím podle sebe prostě. Nebo že myslím si, že to byla i moje výhoda, že jako mě to málo kdy zabrzdilo, že jsem musel zahrát pravou nohou, jako když mám čas, tak i teďka si to jako hodím na levou, ale když ho nemám, tak jsem schopný jako to zahrát pravou nohou, to mi říkal vždycky táta, musíš zahrát v případě potřeby prostě pravou nohou. No. Myslíš si, že už takhle brzo v jeho věku dokážeš posoudit, jak blízko nebo daleko může mít třeba do toho velkého fotbalu? Hele, vůbec netuším. Myslím si, že jako předpoklady má, ale já to zase beru podle sebe. Já si myslím, že jsem jako nikdy nebyl největší talent jako v tom týmu. Jako. Vždycky si myslím, že tam byli jako minimálně jako vyrovnaný hráči, jako jsem byl já. Ale tím, že jsem měl jako já říkám, že štěstí a zdraví, protože fakt jsem měl štěstí na toho Tadeáše Krause, trenéra v dorostu, že si všim, protože to byl fotbalista, předtím při vší úctě těm trenérům mě trénovali trenéři, který jako, jak říká Petr Rada, tyve, nejsem přesvědčen, že by udělali jako při žongli, to je přehnaný možná, ale jako nebyli to takovýhle hráči. Tadeáš Krause byl hráč ve Sparty, hrál za nároďák, podle mě to viděl jinak, než ty dva předcházející trenéři. Takže proto možná ve mně viděl něco, že jako říká, tyhle ten je dobrý, prostě umí kopat třeba, asi nikomu neuteče, ale umí kopat, takže mi tu šanci dal, no a jako, hele, předpoklady má, myslím si, že možnosti v téhle době už ty kluci mají taky, i já, jelikož sleduju ty Instagramy, tak tam vidíš spoustu, jako někdy jsou to kraviny, ale je tam spousta i užitečných jako rad i pro ty mladý hráče, který se dá jako využít a je to o nich, jako jestli já ho do toho tlačit nebudu. Samozřejmě někdy mu říkám, tak co jsi dneska dělal a on mi řekne, já jsem doteď třeba ležel, ale
něco půjdu udělat, jo, něco půjdu udělat. Říkám, hele, já tě rozhodnutit nebudu, jako, jestli chceš, je to tvoje cesta, jako, já prostě, jako, rád mu pomůžu, vždycky si s ním rád půjdu zakopat a chodíme, když mám čas, prostě, když se sejdem, tak chodíme, jako, máme možnost, jako, na hřiště chodit, takže kdykoliv ten čas máme, tak jdeme, ale, jako, že bych úplně, jako, ho do toho nutil, to si nemyslím. Myslím si, že už je tak sám nastavený, že jako bude chtít, na co to bude stačit, to netuším. Ale vlastně díky němu si v sobě objevil tu touhu trénovat děti. No, neřekl bych touhu úplně, ale jako je to jedna jako z věcí, které mě baví, protože na těch dětech fakt vidíš, jako dá se říct, jako daleko větší progres než jako u těch dospělých. Jo. Bylo to vlastně, ono to vzniklo v tom covidu, protože v tu dobu vlastně ani, já jsem byl v Příbrami, že jo, a vlastně se nesmělo trénovat, anebo se trénovalo v lese pod kraviny strašný, takže jako jsem toho času měl hodně a tím, že jsme měli možnost chodit na to hřiště, no tak vlastně jsem začal vnímat to, že toho hráče vlastně fakt jako korty malí děti, jako posouváš úplně neskutečně tím, že jako fakt mu to vysvětlíš krok po kroku, jako nevím, převzetí míče, otočení s balónem, pro mě jako hraní obouma nohama, jo, to vidím jako úplně jednu jako ze základních věcí. Vím, že někdo je jako typický levák, nevím, Messi, asi těžko Messi ho naučíš kopat jako pravou, ale kdyby mu to někdo mládí asi podsunul, tak s ní zahraje jako daleko líp, ale evidentně to nepotřeboval, že jo, když vyhrál tolik věcí, ale jako myslím si, že pár těch věcí, které jako používám já svým jako selským rozumem, který si myslím, že jako by měly být základem toho, aby ty děti se mohly někam jako vyvíjet fotbalově, tak to většinou jako s těma dětma já na hřiši dělám a baví mi to, protože vidím, že ty děti to baví a že se zlepšou. Jako no. Takže v podstatě není to třeba nikdy až trošičku jako, že o nervy s těma dětma, nebo spíš to budeš jako, že no to je klidnější, já mám dokážeš takhle udržet ten klid? Jako. No, já mám jako většinou ty děti už nějaký základy mám, já nechodím úplně s těma malinkejma, jako to je, musím říct, klobouk dolů před těma trenérama, prostě to je jako neskutečný, ale od těch třeba 8 let už jako si myslím, že ty kluci i ty holky, jako který mají nějaký základ, tak jako no a hlavně musí chtít sami, já jim to taky říkám, hele, můžeme si spolu kopat jako 2x v týdnu, ale pokud nebudete chodit sami jako někam, tak to nemá vůbec žádnou cenu, jako víš, že třeba ty rodiče některý si třeba myslí, že hele, tak on si půjde zatrénovat s Ujfalušem nebo s Horvátem a je to super, tyve, no, ale ono to tak není, ne. Jako nejvíc natrénuješ sám stejně a já to tak aspoň měl, já si pamatuju fakt jako, to říkám dokola, prostě zeď na tom sídlišti, kde jsme bydleli v Modřanech a já jízdná jsem věděl všechny ty písmenka, co tam byly. Tenkrát jsem vůbec netušil, co je punk, že jo. Ale vím, že jsem to dokázal nakopat zleva doprava 10x jako za sebou. P, un, k a zpátky levou, pravou, jo, halvolejem prostě ze země. Tolikrát prostě fakt si to pamatuju. Jo, vlastně ty panely byly jako branka, dejme tomu, jak jsem zkoušel i trestňáky, že jo, do šibenice. Ještě jsem si to, vím, že jsem si to namáčel v louži, aby to dělalo otisk, že jo, na té zdi, aby si viděl, kam jsi to dal, prostě takovýhle jako věci. Já si myslím, že ta zeď mě osobně, ta zeď dala úplně nejvíc, jako, jak jsi se bavil o té kopací technice, tak jako zeď prostě mi dala úplně nejvíc, ta modřanská. A vědí vlastně dnešní děti, kdo je Pavel Horvát? To já se musím zeptat dnešních dětí, já mám děti 22 a 16, ty už jako, myslím, ty to vědí. Ty by to vědět měli, no, hele, myslím si, že úplně ne, jako, letí to hrozně, jako, je to děsný, ale jak jsi říkal taky před 12 rokama, že jsem napsal knížku, no, nebo ještě. 12, no. No, tak to je jako, to je děsný, jako, je to fakt jako, vždycky říkali, že to uvidíš na dětech a já to vidím na sobě, jak to letí, no. Tím jsme se vlastně plynule přesunuli k trénování. Ty momentálně působíš ve třetí lize u Domažlic. Věděl jsi hnedka po konci aktivní kariéry, že budeš chtít být trenérem? No, vlastně mi nic jiného nezbývalo, protože mě to jako na tom hřišti furt bavilo. Jako já, jako, a baví mi to doteď. Jako musím říct, že si úplně nedovedu představit, jako, nebo dovedu si představit dělat nějakého jako skauta, že bych jezdil po těch jako v zápasech se koukat, tak to stejně jezdím, protože jako bez toho si myslím, že to úplně nejde jako zvládnout aspoň tu trenéřinu jako v tom mým stylu, co jako chci, že
bych chtěl mít nějakou informaci o tom, s kým hraju, protože jsem si na to tak nějak zvyk a vím, že jako pro ty kluky třeba i v Domažlicích asi to je trošku jako změna, že vlastně byť se znáš s těma, protože proti většinou to mužstvo není to jako v lize, že ti přijde 8 nových hráčů během dvou sezon, ale tady v těch Domažlicích je to, že odejdou dva a přijdou dva. Teďka teda v létě minulý léto přišlo vlastně 5 kluků, ale to byla asi největší obměna historicky, co jako za posledních třeba 10 let v Domažlicích, takže tam ta změna je. Ale pro mě jako i jako pro trenéra, tak fakt jako mně to video nestačí, že to vidím jako na videu třeba, protože byl, teď to vlastně i zrušili dokonce, ten videokom nebo TV.com byl, který vysílal, to asi nebude, ale to jedno, vysílali pravidelně tyhle ty nižší soutěže, takže ses na to mohl podívat, ale stejně to byla kamera jako jeden jako pohled a vlastně z toho úplně nevidíš. A já teďka i třeba, když koukám v televizi na fotbaly, tak mi to taky nestačí. Třeba ve španělské lize občas to udělají, že to zaberou z dálky a nechají to chvíli. Že vidíš všechny hráče, ale... Jak se pohybují. Ale třeba, když mi zaberou jenom, já nevím, útočí nevím, Sevilla a zaberou útok Sevilly a tím pádem nevidíš, co dělají v obránci nebo stopeři, jak se chovají. A je to prostě jako... Pro mě to je nekompletní. Jako, takže naživo ten fotbal a pak se třeba ještě na ten zápas podívat jako ještě třeba touhle kamerou, abych viděl, jako jestli to tak bylo, to, co jsem já tam jako si zapsal, že nevím, že Michal běhá pomalu, nechce se mu vracet, vole. To je pravda. To víme, no, tak já proto to říkám. No, komu se chtělo, že? Ale jo, tak jenom, abych si to třeba potvrdil, tak se na to ještě podívám, jo, a pak to můžeš těm hráčům říct, hele, je tam tadyhle středák, který mu se nechce moc zadu, dopředu dobrý, ale můžem využít to, že nebrání třeba, jo. Takže jako mě to vlastně jako baví. A jako, jako asi v kanclu bych jako úplně nemohl být, protože fakt se za těch 40 let, jako co se tomu fotbalu vlastně jako věnuješ, beru to od těch 8 let, že jako, tak jsi zvyklej prostě jet na trénink, jo, jet z tréninku, jedeš na zápas někam, to je jedno, že jedeš jako hodinu nebo 5, jo, někam cestuješ, prostě furt seš někde jinde, jako, a že bych chodil jako denodenně sem, jo, tady bych seděl takhle, napsal bych si, jo, něco a zase bych šel domů, jako moc si to nedovedu představit, jako že bych měl náplň jako takovou jednotvárnou. Ten fotbal je skvělej v tom, že vlastně hraješ každý týden proti někomu jinému. Může se stát, že to mužstvo je vlastně každý trénink jiný, protože může jít mladý kluky, i u nás bereme jako mladý hráče do toho tréninku, buď když nás je málo, nebo potřebuješ prostě, aby nás bylo úplně 20, tak vezmeš prostě dva nový, někdo je nemocný nebo zraněný, takže furt se to mění, furt je to, jo, už si připravuješ ten trénink, je to fakt jako různorodá práce plus ten manažer toho chování jako těch 20 lidí prostě a jedno, jestli to je třetí liga nebo první liga, to je úplně jedno, protože každý ten hráč je osobnost a ty víte jako s 20 lidma, aniž by si jako musel jako řešit něco nepříjemného, prostě nejde. Takže je to role, na který jsem tou licencí připravený. Jenom pro tvoji představu, ani já, ani u Ify tady nechodíme každý den, takže... Tak to nemyslel, samozřejmě. Takže tam v podstatě nebyla žádná jiná varianta. Už jako si třeba po té třetíce jako říkal, jo, to je ta cesta, kterou bych prostě, no, anebo to nějak jako... Ty jsi to řekl, moc brzo jsi to řekl. Po třetíce jsem vůbec jako nepřemýšlel. Já jsem přemýšlel vlastně o té licenci, jsem přemýšlel třeba od 34 let, když jsem přišel do té Plzně a vyhráli jsme prvně ten titul. Tak jsem si říkal, tak asi už budu končit, tak by bylo dobrý jako si dodělat tu licenci. No jenže vlastně tím, jak jsme furt vyhrávali, nebo jak jsme byli úspěšní, tak jsem to furt jako odsouval. Pak najednou říkám, ty vole, mě 37, to už bych asi si to jako měl udělat, no jenže jsme zase vyhráli, zase jsme postoupili do Ligy mistrů, říkám, tak teďka nebudu dělat licenci, že budu hrát Ligu mistrů, že jo.
No a pak najednou, jako mi bylo těch 40 a končil jsem, no říkám, tyjo, já tu licenci nemám, že jo. Hmm. Takže jsem vlastně dodělal to Ačko, nebo přihlásil jsem se na Ačko a pak vlastně byla profi, no. Takže jako myslím si, že tohle jsem trošku zanedbal, ale vůbec si nemyslím, že to bylo na škodu. Jsem zažil celkem jiný věci, jako než studium licence, takže jako to bylo dobrý, ale musel jsem to taky projít, no. Jako patří to k tomu, no. Ale zároveň si vyučený řezník, takže kdyby opravdu nebylo zbytí, tak můžeš za pult. Za pult jo. Prodávat maso bych asi mohl, jako, ale že bych to boural, jako to už ne. Jsem to teda říkal jako mnohokrát, ale to je hrozně těžká práce. Jako. Tak jako spousta dalších určitě, ale já jsem měl možnost jako tohleto zažít jako na vlastní ruce, nohy a bylo to fakt jako hodně těžký. A já ještě mám ten platfus jako plochý nohy, takže mě hrozně bolely nohy ještě v těch bagančatech a neměl jsem ortopedický vložky, takže já jsem fakt chodil zdevastovaný na ty tréninky a musím říct, jako klobouk dolů, když se ohlídnu, že jsem to takhle absolvoval, protože některý ty jako to, nevím, tak zase já si nestěžuju, ale fakt jako jsem si to nedovedl představit, jako stát jako od rána na těch nohách, dobře, měl jsem svačinu půlhodinovou, občas jsem se někam schoval, abych jako půl hodiny třeba něco nedělal, ale pak jsem stejně musel na tu Spartu, na ten trénink a chodil jsem z Hradčanský třeba pěšky, že jo, na Spartu. Říkám, ty ve mně už bolej nohy teďka, takže jako pak to bylo takový jako těžký, no. Mimochodem, to by byla zajímavá statistika zjistit, kolik řezníků má ortopedický vložky. No tak teď si myslím, že už spousta, no. No a kolik řezníků nemá řeznou ránu. No. No, doma Žilice teďka hrají vlastně Českou fotbalovou ligu, to je třetí, ano. Nejvyšší. Byl tam nějaký velký problém zvyknout si na ten rozdíl v tom režimu? Tak problém to není, je to spíš jako to přijmout samozřejmě. Máme jako myšlenky na tu druhou ligu, samozřejmě by asi ten klub musel projít nějakou jako změnou i v organizaci. Samozřejmě ty kluci vlastně, troufnu si říct, 70% těch kluků prostě jako pracuje, jo. Takže ty tréninky jsou nejdřív od 5 hodin, máme vlastně jeden trénink v týdnu dopoledne pro ty, který jako to zvládnou, chodí nás třeba, jak říkal Ondra Vetchý, v kolika se to hraje, tak nás chodí třeba i 8 na ten trénink plus golman, takže jako to, ale je to jako v pohodě, ale samozřejmě ty kluci, který chodí do práce, tak jako já jsem to tam tenkrát zažil, vlastně když jsem tam byl ještě jako hráč, to byly ty farmy, že jo, doma Žlice byla jako farma, tak já jsem tam vlastně přijel do těch doma Žlic na ten, ráno jsme měli trénink jako rychlost, tak já jsem měl pár startů a trénoval tam Standa Purkarta. A on mi říká, tak co? A říká, no hele, ráno jsme měli pár startů, jako trošku jako cítím nohy a ona, si to udělej podle sebe v pohodě a to. No a já jsem přijel vlastně na ten stadion do doma Žlic, já nevím, třeba ve 4, no nikdo tam nebyl, že jo. Jsem tam čekal, bylo 4:45, nikdo tam nebyl, 4:30, otevřeli šatnu. No a ve 3:15 začali chodit kluci, že jo, a od 5 byl trénink. No a když bylo fakt jako skoro 5, tak přijeli 2 kluci a měli červený ruce a nohy. A říkám, jsem tak jako koukal, co to je, že jo. Oni říkali, že byli v Německu, že dělali, že barvili palety. No a dělali to od rána, že jo. Teď tam počítali, kolik vydělali centů za jednu paletu. A říkám, to je paleta, to je celkem těžký, že jo. Tak jsem si říkal to. A šli jsme na to hřiště. No a oni se rozcvičili a začali dělat nějaký starty a ten trenér na mě, Orvi, ty si to dělej podle sebe, jo, jste ráno měli to, říkám, nic neříkej, ty tady dělali o 6 v Německu, ty vole, tahali palety celý den a já si budu stěžovat, že jsme měli rychlost, takže jako kolikrát jako je to tak, že úplně vidí, že ty kluci jako celý den jako se na to nepřipravovali, že jo, a přijdou na trénink, ale musím říct jako klobouk dolů před nima, že ty tréninky si myslím, že máme jako, ne těžký, ale je to jako fofr celkem a musím říct, že jako samozřejmě někdy to tak je, že vidí, že asi úplně není ve formě, jako, jasný. Že někdo je jako unavený, ale většinou prostě to zvládnou jako v pohodě, jo, takže jako je to jiný, v tomhle tom je to určitě jiný, ale zase na druhou stranu je to zase jako sociálně, je to jako pro mě jako učení, protože musíš trošku jako vnímat to, jak se ty kluci cítí, no.
A třeba ty, jak probíhají ty přípravy na zápas? Máš třeba, děláš i videa nebo... Máme, no, máme. Teďka já si myslím, že i ta třetí liga se fakt jako hodně posunula, protože jsem přesvědčený o tom, že jako spousta těch můstev, nebo je vidím ty kamery, že jo, před těma zápasama, že si to tam stavějí, takže jako, že spousta můstev jako se jako tímhle těch trenérů se tím jako zabývá. Já nejsem výjimka, jako koukám i na tréninky, musím říct, že vlastně teďka, když jsem byl v Plzni, tak jsem se to vlastně naučil v Plzni, že i fakt v těch tréninkách vidíš jako spoustu věcí. Nemyslím si, nebo takhle, může to být i použitý tak, že je to vlastně bič na ty hráče, jo? Že oni ví, že tam ta kamera je i na té úrovni těch domažlic, že ví, že tam ta kamera je a že vlastně jako furt jsou pod takovým dohledem, protože jako nekoukáš na 20 lidí, že jo, celých hodinu 10, hodinu 20, jo, ale pak jako v tom, co já v tom třeba hledám, tak pak děláš nějaký nácvik, nevím, defenzivy, vybíhání třeba, tak si tu kameru postavíš tak, jak chceš, máme tam jako kluka, který se o to stará, že vlastně mu řekne, že já to potřebuji dát sem, tak on to tam dá, pošle mi to, já se na to mrknu a můžu si jako s tím jako trošku naložit, jak to zvládají, nezvládají, standardky samozřejmě, že jo, natočíš si standardky, podíváš se, jak to jde, no a zápasy jasný, že si to rozebereš a je to jako super, pro mě je to super a vlastně je to jako já samozřejmě je to třetí liga, ale z tohohle pohledu bych řekl, že se toho času tomu věnu stejně, jako když jsem byl v Plzni prostě s Michalem. Mm. Ale troufám si tvrdit, že většina těch hráčů tě zná ještě z dob aktivní kariéry, pamatuju si tě, vědí, že jsi byl spíš takový vtipálek, a teďka seš najednou trenér. Tak jak ty jsi v sobě zvládnul nastavit tu hranici, že sranda skončila a teďka mě musíte respektovat? No, tak tohle je samozřejmě složitý, protože ty kluci, já zase ve většině těch rozhovorů z tohohle utíkám tím, že samozřejmě jako sranda je, a ty lidi si to pamatují, jsme se tady předtím o tom bavili, jo, že potkáš lidi, kteří tě viděli jednou v životě, ale zažili s tebou zrovna těch 10 minut, kdy jsi se jako super bavil a oni si to pamatujou a ty ne samozřejmě, jo. Ale já samozřejmě chápu, že jsem v nějaký týhletý škatulce, ale vlastně vždycky k tomu dodám, že moje výkony jako na hřišti by jako nebyly slučitelný jenom s tím, že jsem seděl někde jako s pivem a slavil jsem to s vepřovým kolenem v ruce, jako to úplně jako nejde, že jo. Takže i v té době, v který já jsem hrál, prostě bylo nutné jako trénovat a ne trénovat jako lehce. Myslím si, že kdybychom se sem trošku jako seriózně pozvali Pavla Vrbu, tak by určitě řekl jako to, že jako samozřejmě několikrát mi nabít, abych nešel třeba trénovat nebo to, ale většinou prostě jsem jako těch tréninků, když jsem fakt neměl zdravotní problém, tak jsem jako to absolvoval. Jo. Takže jako bez těch tréninků bych to jako 100% jako nezvlád a samozřejmě ty zápasy pak jako mluví za všechno. Nebudu jako tady házet čísla, ale jako zase, když jsem byl zdravý, tak vlastně většinou jsem hrál, takže jako toho byl jsem schopný se na ty i v tom, jak si říkal, pokročilejším věku jako na ty zápasy prostě připravit a samozřejmě já to vždycky zlehču, že jsem byl v tom kruhu středovém, že občas jsem došel kopnout roh, ale ono bez toho běhání by to nebylo. Já vím, že tenkrát nebyly úplně teďka ty GPSky a to, ale vím, že v Lize mistrů se to tenkrát už jako měřilo a že jsem tam jako atakoval těch 11 kilometrů, což jako si myslím, že je docela dobrý běžecký výkon. Jako. No já chci říct, já na to chci navázat, že tobě to evidentně fungovalo, protože jsi čtyřikrát za sebou byl zvolený jako osobnost ligy. Není to náhodou daleko větší ocenění než třeba nejlepší střelec nebo nahrávač? No to nevím, jestli to bylo jako spíš z úcty, že jsem nejstarší, ale takhle já jsem dostal i nějaký ty ceny, takový ty přesně jak to, ne, ale hráč jako sezona, takový, to, je to jako super, že to dostaneš, se vyfotíš, ale jsem přesvědčený o tom, že jsem vždycky jako zmínil to, že vlastně je to úspěch toho mužstva, jako, že to není můj úspěch a vlastně v tom fotbale dobrý, Messi, Ronaldo, ale jako jsem přesvědčený, Mbappé, dejme tomu, ale většinou úspěch toho jako jednotlivce je prostě závislý na tom týmu a já jsem určitě nebyl výjimka, já jsem měl fakt jako... Ale promiň, v tom ti budu rozporovat, protože osobnost ligy není úspěch týmu, ale osobnost tvoje.
Osobnost, jo, no, ale tak hráč. Já nevím, ne, já to nechci jako to, jako, já jsem fakt jako vždycky, a vlastně mi to dalo za pravdu v té Plzni, a když vezmeš jako ty hráče, který tam byli, Jiráček, Petržela, Rezek, Limberský, Hubník, já nevím, teď abych na někoho nezapomněl, ale vlastně všichni ty hráči prošli pak nároďákem. Byli na tom celkem úspěšným Euru s Michalem Bílkem, v Polsku myslím, že ano. Jo, a vlastně teď já, Pilář, jo, to byli prostě hráči, kteří jako nebyli v nároďáku, ale tím, že já jsem je měl kolem sebe, ne že já jsem je jako udělal, ale já jsem měl možnost s nima hrát, jako pro mě Pilář s Petrželou, to byly fantastický křídla, že jo. Já jsem, a stačilo si říct, jako, hele, tyve, já, na mě to poletí a běž, tyve, a je nikdo nechytil, jako. No a pak už prostě, pak už to bylo o tom, no, ty oni ho tam mají, tyve, toho Horváta, tyve, no a já jsem jako mohl hrát s nima, jako pro mě to byla radost, že jo. Jo, takže jako vždycky to je závisí na tom, jaký máš tým jako kolem sebe. Myslím si, že to je vlastně i v trenéřině to samý, jako. Jo, že prostě musíš mít jako dobrý mužstvo, samozřejmě, že ho můžeš vybudovat, ale v dnešním fotbale, když vidím, kolik na to ty trenéři mají času, tak to úplně jako o tom budování není. Už ty hráče prostě musíš mít dobrý a samozřejmě, když se ti bude dařit, tak jako můžeš něco budovat. Vys, já nevím, Svědík, Trpišovský, Vrba v Plzni, jo, ale když ten čas nedostaneš, tak je to hrozně těžký, když nemáš jako dobrý hráče. A kolikrát, i když máš dobrý hráče, tak je to těžký. Ale a já jsem měl to štěstí jako hráč, že jsem prostě měl kolem sebe fakt jako dobrý hráče, Dan Kolář, jo, Baky, Marek Bakoš, jo, byli Michal Ďuriš, prostě byli reprezentanti vlastně Česka, Slovenska, jo, to byli prostě jako hráči, jako prase, fakt jako. Pojďme trošku k reprezentaci. Jsi jeden z mála hráčů, který dal v národním týmu méně gólů než já. Vybavuješ si nějakou situaci třeba při těch tvých startech za reprezentací, kde jsi mohl nějakou šanci proměnit a neproměnil? No, pamatuju, no. Pamatuju si hned první zápas v Belgii. Dino dal gól a já ne. My jsme spolu debutovali, kromě toho, že jsme měli společnou manželku. Teda jako... chvíli po sobě. V jiných dobách. Ale já jsem vlastně, já nevím, jaký byl stav, ale vím, že jsem jako přehazoval golmana, jako z dálky, on byl teda venku, a já jsem přehodil i tu bránu. A tam se zlomila kariéra, Dino šel do Dortmundu a já jsem šel do toho, do Sportingu. Ne, to je, jak samozřejmě zlehču. Ale vím, že tam jsem měl jako velkou šanci, pak si žádnou jako úplně nevybavuju, ale myslím, že jsem že jsem Dínovi nahrál proti Islandu na dva góly z rohu. Jednou z rohu, jednou ze hry, ale jako šance na gól si nevybavu. Tuhle tu jo, to se jako vybavím, ale jinak jako úplně ne. Ale já mám taky, ty máš kolik startů na rohu, jako 100? Ne, 100 ne, mám 78. No, tak já mám třetinu, no. Právě, jestli tě nemrzí, že aspoň těch 19 startů se nepodařilo zaokrouhlit. Já jsem vždycky byl šťastný, že jsem vůbec jako jel na ten sraz. Já jsem tady jmenoval ty kluky. Nedvěd, Berger, Schmitzer, ještě Jirka Němec, třeba tyhle ty hráči. Poborský. Pavel Kuka, jo. Poborský. Já jsem byl vůbec rád, že jsem se jako do té nominace dostal. Pro mě to bylo jako, já jsem si říkal, vlastně takhle. Vrátím se do Sparty, já jsem přišel do Sparty a tam to byl celý nároďák, že jo. Tady ty Jirka Němec prostě, kolem Jirky Němce, jo, kapitán, který ho jako chceš prostě na venek prostě otrávený, ale to byl kopáč, to byl nejlepší hráč, jo. Si pamatuju, tady asi u vás se to může, vím, že první zápisný u Tigra, tak já si pamatuju, že samozřejmě jsem jako seděl s nima, že teď jsem zase sedíš s těma klukama, to je Michal Bílek, Pepa Chovanec, Jirka Němec, Béda Vrabec, ty borci všichni. Tak tam sedím u toho stolu a samozřejmě po třetím pivu mě napadlo nic jiného, než jít za Jirkou Němcem a říct mu, jak ho mám rád, jaký to je fotbalista. Tyjo. A teď, kdo ho zná, tak on seděl a dělal. A já jsem si říkal, tak jsem mu to řekl, to je dobrý, to jsem se tak odvázal. A pro mě to byl fakt jako jeden z nejlepších fotbalistů, který jsem jako mohl vidět vůbec, jako to byl prostě jako hráč, jako zase jako veliký. No to, že byl, vyhrál vlastně UEFU ze Schalke, to prostě jako svědčí o tom, jaký tam má podle mě do dneška jméno, jako to svědčí o tom, co to za hráče bylo. Jako. Takže v tomhletom kádru,
Já jsem se vůbec dostal do Sparty a pak jsem vlastně skoro s těma samejma lidma plus doplněný o pár hráčů, jako byli Schmitzer, Berger, Povorský byl v nároďáku, takže já si myslím, že těch 19 startů v té mojí jako době si myslím, že ještě dost. Pak teda mi volal jednou Michal Bílek, to jsem byl v Americe. Teď to chci říct. Já jsem v tu dobu vlastně už byl, my jsme byli s Rézou v Americe, na hokej jsme jeli se podívat a vím, že jsme byli to a zvoní mi telefon a on se tomu smál samozřejmě a já taky. Říká, ty vole, tak se podívej, jestli tam nemají někde nějaký ty trenky a já na tebe nemůžu sehnat. A on to někde řekl do novin asi a no a tím to vzniklo, že vlastně na mě neměl trenky do nároďáku tenkrát. No. A dokonce vznikla i mediální iniciativa, že novináři nechali ty trenky vyrobit na míru, no, aby ty si mohl být nominovaný. Jo, tak já jsem, jako v tu dobu musím říct, že já už jsem fakt jako o nároďáku nepřemýšlel vůbec, jako já jsem byl jako dostatečně vytížený v Plzni. A vůbec si nedovedu představit, že bych jako jezdil na nároďák. A fakt se já jsem o tom vůbec nepřišel, mi to přišlo fakt jako skvělej vtip, jako s těma trenkama, že je na mě nemá, jako klasický Michal. Tak potom jste spolu měli úspěšný období i v Plzni. Jasně, no. A k tomu se asi už nikdo nevracel moc, k těm trenkám, nebo už tě to někde řekl? Ne, to vůbec. Tak vlastně, my jsme se pak ještě... nebo předtím vlastně potkali ve Spartě, že jo, my jsme měli podle mě úspěšný období ve Spartě, protože jsme vyhráli double a pak teda nám utek v těch posledních třech zápasech druhý titul a vyhráli jsme i pohár, takže za mě to je celkem úspěšný období, když vyhrají za dva roky dvakrát pohár a jednou titul, ale pak vlastně Michal skončil, že jo, já jsem vlastně skončil měsíc po něm a šel jsem do Plzně a tam jsme se potkali vlastně po těch x letech v těchto těch rolích teďko, no. Ale Michal Bílek byl i jedním z kandidátů na novýho trenéra reprezentace. Hmm. Kdyby se jim stal, byla ve hře varianta, že by se s němu přidal? Já jsem se s ním o tomhle tom úplně takhle nebavil. Vlastně já jsem věděl, že byl oslovený, ale vlastně jenom na začátku, pak to tam nějak jako nebylo, už to nepokračovalo, co mám zprávy já teda. Blíží se Euro a ty jsi dostal na Euro v roce 2000 do kádru. Jak na to ještě vzpomínáš? Tak před chvílí jsme se o tom bavili, ale jako musím říct, že jsem byl nadšenej samozřejmě. I když jsi nenastoupil? No počkej, já už jsem byl vlastně v prvním zápase s Holandskem, se zranil Méďa, měl něco s rukou, měl nějakou zafáčenou ruku a já už jsem byl v dresu a Kolina písknul penaltu. Takže já jsem byl fakt jako, dejme tomu, minutu o to, abych na tom Euru nastoupil. Samozřejmě jsem se tam jako nedostal, pak jsme vlastně prohráli s Francií a s Dánskem jsme vyhráli, to už vlastně bylo o nic, takže já jsem se tam nedostal, ale jako byl to samozřejmě zážitek, no, jako být v tom nároďáku, vidět ten, tak ty to můžeš zase popsat jako ze svýho pohledu, vidět ten kotel českých fanoušků jako z toho hřiště, to je jako nádherný zážitek. Bohužel já jsem jako se toho neúčastnil úplně jako hráč, no. No. možná jsme se ještě nezmínili, že vlastně působíš jako expert i v televizi, jako televizní fotbalový expert, dejme tomu, tak jaké šance dáváš našemu týmu na letošním Euro Německu? Já jsem jakoby sám zvědavej, co se povede. Jakoby si myslím, že máme dobrý hráče. Myslím si, že i teďka, i vzhledem k těm evropským pohárům, tak i hráči z naší ligy jako budou zkušený hráči a budou to dobrý hráči, takže já si myslím, že pokud budou všichni zdraví a nechci, že budeme mít štěstí, ale můžeme mít, jako měli bychom mít i trošku štěstí, takže tam můžeme překvapit, jako, že nebudeme úplně jako, že bychom od každého dostali 3 góly, to si úplně nemyslím. Já si fakt myslím, že máme jako dobrý nadprůměrný hráče, který teďka jako se ještě budou jako zlepšovat. Není tam nikdo úplně jako, že by byl na konci kariéry. Všichni jsou to kluci, kteří ještě furt mají podle mě jako velký hlad a já věřím tomu, že budeme úspěšní. No. Tak uvidíme, jak úspěšná bude predikce našeho dnešního hosta, politika, spisovatele, trenéra, herce, zpěváka Pavla Horváta. Horvi, děkujeme moc, že jsi na nás udělal čas.
Chceš tomu ještě něco říct? No ne, já bych chtěl ještě aspoň nějakou dobu být jako, a ty jsi to neřekl, trenér. Trenér, no. Trenér. Chtěl bych být trenér, když to nevíde, tak se pak vrátíme tady k těm dalším 8 možnostem. No. Tak ať se ti v první řadě daří jako trenérovi, ať se třeba podaří i postoupit do druhé ligy. Ještě jednou díky, drž se a měj se hezky. Děkuju za pozvání a hlavně ať jste chlapci zdraví, ať vám to klape. Jo? Ano, děkujem. Uprostřed naší obrazovky čeká na šanci 199 cm vysoký a 101 kg vážící útočník české fotbalové reprezentace a FC Viktoria Plzeň Tomáš Chorý. Choras, vítej v repre. Ahoj, zdravím vás všechny. Vítej v repre. Zajímá mě, na některých serverech jsem našel výšku 199 cm, někde se uvádí rovný 2 metry, tak kde se ten 1 cm bere a kde mizí? Já bych se viděl spíš na těch 199 určitě, protože na ty 2 metry být nechci. A ještě bych chtěl opravit 101 kilo, určitě nemám, takže radši těch 99 taky. No. Snažím se tam držet, no, abych toho Kiliána neměl. No, no ale já už mám taky Kiliána skoro. Jako. Takže 99, to zní i líp, ne? 99, 199 cm, 99 kilo. Měl jsi třeba někdy v mládí problémy s váhou? Asi ne. Ale v mládí ne. V mládí jsem tak rychle vyrostl, že jsem měl spíš problém jako nabrat smolovou svalovou hmotu, no, takže s tím jsem měl spíš problém. Jsem měl ani 14 dní, jsem snad nechodil do školy, jak jsem měl s tím problém. To bylo horší. Mimochodem, musíme tě ještě pogratulovat, protože ty si teďka o víkendu nastoupil do 200. ligového startu. Jaký číslo máš ještě před sebou? Tak bylo by hezký, samozřejmě, ta 300, to bych si samozřejmě přál, ale nejdůležitější je být zdravý a potom si můžu dávat nějaký cíle, takže já žiju přítomností, snažím se dělat všechno na maximum a to, co bude, neovlivním, ale ovlivním to, co právě dělám teď. Takže teďka, jak ses k tomu vyjadřoval, takže dáváš tomu té regeneraci třeba podstatně více času, než dejme tomu 2-3 roky zpátky? Myslím si, že jo. Myslím si, že jo, teďka tomu dávám fakt jako dost. Cítím se teďka, že bych mohl být asi tak na vrcholu. Já jenom doufám, že tam zůstanu a bude se mi takhle dařit nadále, protože se cítím teďka fakt opravdu dobře. My jsme se v dnešní epizodě věnovali číslům na dresu. Musíme se zeptat i na ty tvoje. Ty máš v Plzni 18, předtím v Olomouci to byla 15. Tak jaký význam to pro tebe má? Tak já tě opravím. Já jsem měl v Olomouci 15, tam jí měl vlastně doležal Martin. Tam jsem si vzal hnedka po něm a do Plzně jsem šel a tady měl 15 Michal Krmenčík, takže jsem si vzít nemohl, takže jsem si vzal 18 a poté, co vlastně Krmi odešel, tak jsem to hnedka zeptal, jestli bych si ji mohl vzít. Já jsem to jako trošku s respektem vzít, protože vím, když mi říkal Honza Kopic, že chtěl vzít 10 pohorovým, tak si asi něco vyslechl, takže to asi nebylo jen tak, no jen ten, nějaký, když si ho vezme. No. Ten vztah tý 15 je jaký? Nemám k ní asi jako žádný vztah. Vím, jako, že moje manželka se narodila 15, ale že bych tý 15 měl nějaký vztah, to ne, ale prostě to číslo jsem si dal potom Martinovi Doleželovi a nějak jsem si ho oblíbil proto nosím. No. Ještě vím, že myslím, jestli to je pravda, že měl Milan Baroš 24, ne? 15. No, myslím si, že jo, no. Že s ní vlastně vyhrál nejlepšího střelce Eura. No. Tak no, to mám taky vždycky, si párkrát na to vzpomenu. No, tak, a možná taky ten Baroš, no. Trošku. No, asi bychom se v létě nezlobili, kdyby to dopadlo podobně. To je, no. Nicméně pojďme postupně, my nahráváme v týdnu, kdy spoustu tvých spoluhráčů čeká možná vůbec největší zápas kariéry, protože budete hrát čtvrtfinále konferenční ligy, ale je to i pro tebe největší zápas, protože ty už si hrál Ligu mistrů, Evropskou ligu, zahrál si za reprezentaci. Tak nějak si to asi do hlavy nedávám, opravdu těch zápasů jsem odehrál několik a ty vývoje těch zápasů byly jakýkoliv, jak to byl tady Real Madrid, když jsme dostali vlastně 5, jo.
Bylo to krásný kolotoč, jo, no, se musí jako uznat, jo, ale pak tady byly zápasy jako AS Rím, jo, Sporting Lisabon, a ty zápasy jsme dokázali zvládnout, takže si myslím, že tady ve Štěmcových sadech dokážeme být silní a to soupeře potrápit. No, Fiorentina bude těžký soupeř, tam jsem strávil krásný 4 roky, ještě pořád jsem v tom, že nevím, ke komu se, no určitě se budu přiklánět k vám, protože s váma jezdím docela často všude možně. A na co bys mě nalákal jako z pohledu Plzně, jako diváka? Tak nejprve bych tě nalákal samozřejmě na pivo, že jo, tak jako, to je asi jasný. To, takže nepřijel, ten před zápasem, tak to by byl, jo, tam dorazit. To by byl tvůj hřích, kdybych nepřijel. No ale samozřejmě nejdem do toho odevzdaní. Myslím si, že v očích Fiorentiny budeme trošku outsidery, takže myslím si, že i z tohohle důvodu to pro nás může být trošku pozbuzení. Tak to vidím já v mých očích určitě i kluci vím, že Fiorentina, nebo víme, že Fiorentina je hrozně silná na balón, jo, takže bude důležitý po zisku, prostě když získáme balón, zkusit něco vymyslet, nebo z nějakého rychlého breaku, protože už jsme viděli pár záběrů jejich z ligy, vlastně i poslední zápas s Juventusem, jak hráli, tak něco bude mít na ně naordinovaný, ale otázka je, jestli to bude stačit. No. A takže třeba i ty, protože Fiorentina, to je tým, který dávají docela často v televizi. Jsi ty ten typ, který třeba i sám se podívá na to, jak se tam střídají obránci, kteří by po případě vlastně hráli na tebe? A nebo to necháváš vyloženě jenom na tom předzápasovým, nebo ty videa, co děláte už v rámci tréninku? Takhle, popravdě nejsem ten typ, že bych si to vyloženě pustil, ale rád si pustím vždycky ten sestřih, ten záznam a samozřejmě vím, kteří stopeři tam hrají a jakou nohu má dominantní, jestli jsou ve vzduchu, jak je lepší, jestli ten levej nebo pravej, na kterého se mám jako líp natlačit určitě, takže to určitě z těch videí vidím, ale asi mi nejvíc dá to, když se na to podíváme jako celý tým a má to většinu 45 minut to video, celý polčas s trenérem, takže ten nám to vždycky okomentuje, tak tam asi na to vidím nejvíc. No. Ale mě zajímá, jestli se na fotbal vůbec jako obecně díváš, nebo spíš se snažíš vypnout a vůbec neřešíš, kdo hraje? Jo, tak to se snažím vypnout a vůbec neřeším, kdo hraje. Já se radši podívám třeba na hokej. Já jsem se chtěl zeptat, jak moc ti třeba pomohlo to půlroční hostování v tom Varegemu? Jestli jsi tam třeba uvědomil, že ano, jsem dostatečně silný na to, že prostě fakt můžu hrát jako na vysoké úrovni, že můžu být jako útočníkem číslo 1. Popravdě asi jo, tady bylo to napráskané a vlastně já jsem měl smůlu na to, že jsem se pod trenérem Gulou zranil a pak přišel vlastně Kobra, Zdeněk Ondrášek a prostě mi bylo řečeno, že bych nehrával, tak když budu mít nějakou možnost něco se upeče, tak ať jdu. A vlastně to byl poslední den přestupového období a ozval se vlastně Varegem, je to fakt takový rodinný klub. A bohužel už teďka není prvoligový, je druholigový, ale musím říct, že ten pocit z toho, už jenom, že jsem tam byl, bylo vlastně v covidu, byla to covidová doba, ale jak to tam fungovalo, i takový to městečko, prostě manželce se tam líbilo, i malou jsme tam vlastně dávali do školky, takže popravdě se mi s toma za těch 9 měsíců, co jsem tam strávil, tak se mi s toma těžko odcházelo. Kdyby možná někdo řekl, jestli bych se tam někdy chtěl vrátit, tak bych určitě řekl, že ano, protože mám na to opravdu krásné vzpomínky a myslím si, že do toho fotbalového života mi to dalo i taky něco víc, protože jsem si zahrál proti Brugám, jako to je ty názory zletili asi 1-6-1, 1-3-0 a to je neskutečný kolotoč, je to fakt jako něco jiného ta liga a jsem za to rád, že jsem si to mohl vyzkoušet a myslím si, že jsem si něco sama odnesl i sem do ligy. No.
Takže bys si dokázal představit třeba teďka ve tvých 29 letech, že by ses někde usadil už natrvalo, nejenom třeba na nějaké hostování. V Belgii už jsi byl, to znamená, co by tě jako lákalo třeba nejvíc? Jaká liga? Tak samozřejmě jako hráč bych chtěl mít ty nejvyšší prostě sny, že jo, takže bych si chtěl samozřejmě zahrát Německo, to už samozřejmě nejde, Anglie asi taky ne, ale strašně mě láká holandská, belgická liga, tady tyhle, protože vím, že se tam hraje otevřený fotbal, padá tam hodně branek, tak si myslím, že by mi to vyhovovalo, no. Ty jsi prošel všemi reprezentačními výběry od U16 až do 21, ale na tu šanci v Ačku si čekal poměrně dlouho. Věřil jsi ještě vůbec, že to může přijít? Tak popravdě jsem tomu věřil. Už za působení pana trenéra Šilhavého jsem si s ním několikrát volal, byl jsem i v nějaké širší nominaci, ale vždycky se na mě nedostalo, takže ale pořád jsem věřil tomu, že jednou by ta nominace přijít mohla a jenom na mě, jak toho využiju. No a jsem samozřejmě za to moc rád, že jsem do té reprezentace mohl nakouknout a jenom doufám, že jsem tam zanechal dobrý jméno a budu moct české národ reprezentovat nadále. Chápu, že jsi věřil v tu nominaci, ale věřil jsi i v to, že za 107 odehraných minut budeš mít na svém kontě 2 góly? Tak to jsem nevěřil samozřejmě. Ani jsem moc nepočítal s tím, že bych mohl do toho zápasu minulý rok s tím Moldavskem zasáhnout a když jsme přijeli vlastně do Olomouce, tak už se to ke mně začalo pomalu dostávat. Přišel za mnou jeden trenér, druhý trenér, že ať se na to jako připravím a že bych jako tu šanci dostat jako mohl, tak už jsem byl samozřejmě trošku namlsaný a strašně jsem se na to těšil, protože vlastně pocházím z Olomouce, kde jsem s tím velkým fotbalem začínal, takže to bylo asi taky trošku taky plus, ale byl to pro mě jako, no, jako bych hrál prostě normální zápas, klasický zápasový den a já jsem si prostě věřil a věděl jsem, že dokážu na tom hřišti odevzdat to, co ve mně je. No, teď jsi to právě řekl, že vlastně to bylo volumující, když jsi začínal s fotbalem, s tou profi kariérou. Přemýšlel jsi třeba nad tím, když jsi do toho zápasu šel, když dáš góla, jak to oslavíš, nebo kde máš třeba rodinu, manželku s dětma, jak budeš slavit, nebo to bylo vyloženě jako prostě dal si ho a bezprostředně si to slavil, jak jsi to slavil? Ale mám to pořád v živý paměti. Vlastně jsem běžel za tátu na tribuně Karla Blicknera. Viděl jsem, že tam je a už před zápasem jsem ho viděl. Je to taková moje takzvaně, jak to mám říct, taková pomoc. Protože když ho tam vidím, tak jsem asi ledově klidnější a do toho jsem tam měl i manželku, která vlastně po dlouhé době jsme měli hlídání, tak si vyšla na fotbal a byla tam taky, takže to bylo určitě pozitivum pro mě a běžel jsem hnedka za něma, protože jsem věděl, že tam jsou a tak, aby mě měli co nejblíž. No. No a musíme zmínit i tu druhou branku za reprezentaci, protože asi to bylo poprvé a naposled, co se na Letný slavil gol Tomáše Chorýho. No, to je dost možný. To je dost možný. Bylo to opravdu zajímavé, protože jak jsem nastupoval, tak jsem běžel, myslím si, že jsme házeli zrovna aut a teď jsem běžel do toho vápna a teď si říkám, na mě tady někdo píská, to snad není možný. Tak jsem se uviděl na tu bránu a teď jsem zase slyšel jako pár jedinců a říkám, tak to je fakt všude stejný, já jsem fakt tak oblíbený a tak pak jsem jenom polknul a už jsem se soustředil samozřejmě na dno. A ty jsi to teďka trošku nakousnul, když se budeš bavit s lidma, nebo když my dva se bavíme s lidma z fotbalového prostředí, tak na tebe jde víceméně samá chvála, ale pak ty fanoušci, většinou samozřejmě toho hostujícího týmu, tě prostě nemají v lásce, tak čím si to vysvětluješ? Já nevím, ale já fakt nevím, jako
Na co se mi těžko odpovídá tady na tohle, protože... Ale vnímáš to tak. Samozřejmě, kdybych, nevím, kdybych hrál třeba... Těžko, fakt nevím, kdybych hrál třeba za Zlín, nevím, za Zlín, ale bych třeba do Plzně, jestli by na mě pískali Tome, v Plzni, já fakt jako nevím. To já ti na to odpovím za tebe, fakt... já měl úplně stejného spoluhráče, byl to Diego Costa, když jsme spolu byli v Atletiku Madrid, pak byl v Chelsea chviličku, že to byl prostě nepříjemný hráč, který ti nedá ani metr, který tě škrábe, prostě jako je nepříjemný. Jako pro obránce seš jako nepříjemný člověk, jako útočník, když ukáže být tak jako ještě správně, jako sportovně arrogantní, tak to jsou lidi a hlavně útočníci to mají, který jako nemají rádi. Tak to je, no. Ty jsi tam u toho, aby si dával góly, takže to si myslím, že to je taková spíš pochvala. Tak mě nebudou mít rádi, no, tak já se hod s tím smířím, no. No a kdybychom to naše povídání měli uzavřít tipem, jak dopadne to nadcházející dvojutkání, tak jak moc vám věříš? Tak byl bych asi úplně hlupák, kdybych řekl, že nám nevěřím. Takže já tomu věřím. Nebudu říkat procenta, protože tohle fakt nemám. Ale, nemusíš říkat procenta, můžeš říct výsledek. Ne, výsledek taky nechci říct, ale věřím teďka, že když se nám podaří nějaký sympatický výsledek už tady doma, tak nemáme se čeho vůbec bát, protože myslím si, že Fiorentina potom do toho budeme se šlápnout a nevím, těžko říct si, co od nás budou čekat, jak přijedou, jak budou nastavení ti kluci. Fakt nevím taky, co od nich čekat, protože byly tady týmy, jak už jsem zmiňoval třeba ten AS Řím, že jsem prostě opravdu přijel a řekl si prostě, že to tady odehrajou, že tady neprohrají třeba, jo, takhle. A pak to šlo na tom hřišti vidět, jo. Takže já si myslím, že když to bude takhle, tak máme 100% šanci vyhrát, jo. Ale samozřejmě na to hřiště musíme jít, tam nemůže jít jenom jeden hráč, dva hráči nebo tři hráči, tam musí jít prostě 11 odhodlaných borců, kteří prostě do toho budou šlapat, nevypustují ani jeden souboj, aby jsme jim to nepříjemnili a oni to musí ucítit do první minuty, oni musí ucítit ten stadion a prostě když na nich budeme šlapat, tak oni se z toho posedou a já si myslím, že máme šanci uspět. Jako kdybych slyšel trenéra. Choraz, my děkujeme, že jsi na nás po tréninku udělal čas. Přejeme samozřejmě, aby to ve čtvrtek, nebo aspoň já vám to přeju, nevím jak Wi-Fi, aby to... Taky to přeju. Aby to co nejlíp dopadlo, protože jste teďka jediný tým, který hrdě reprezentuje český fotbal, takže samozřejmě věříme tomu, že vám budou všichni fandit. Děkujeme a ať se daří. Tak jo, díky vám. Díky, Mějte se, ahoj. Tím končí naše dnešní epizoda, ale vy nemusíte smutnit dlouho, protože jsme tady opět za týden.